Retarian Tricks a dneska si budeme ukázat bloky, které přidají v nové verzi 1.21, takže hele. Nejdřív jako přidané bude, bude tam přidané tyhle ty bloky z jednoho takového bloku, víc asi jakýho. Takže tohle slab, wool, to je tyhle zábrany a ještě stair, tyhle schody. Následovně bude přidané i tady ten crafter, nevím teda ještě úplně jeho funkce, asi jestli to bude tam přechávat tyhle já vážně nevím. Takže tak, crafter nějaký nový ten, to ještě musíte zjistit, jaký to je. Pak budou tady ty nádherný pěstovní briky a budou takovýhle bloky zajímavý, takovýhle sliby podobný tomu, takovýhle zajímavý ulity, takováhle solní, takovýhle hezký briky jsou moc sliby a pak ještě tady to. Sliby a no, takže to do toho. Takhle. Pak budou přidaný takovýhle, nemám tušení, co to je, takže bude to lepší v koprových barvách, takže takovýhle nějaký, takže tak. Pak tady máme nově přidaný dveře, všechno, ale když jsem přidala, je takový ještě. Tak a pak tady máme takovýhle zajímavý vidíte a teď se to třeba změnilo barvu, takže to já nevím, tady to jsou takový, nevím, bloky zajímavý s křížem a takovýhle zvuk, docela dobrý. A pak jsou taky takovýhle zajímavý bloky, docela pěkný. V ovšem monumentech by to bylo pěkný, takže tak. No a to jsou všechny bloky asi to. A ještě nový mob přibyde a to bude ten hmyzožravec a teď pásovec, anebo nevím teď jak se to vyslovuje anglicky, ale pásovec, no. Takže tak, tady vyhrál mob Vox a z něj se budou z těch jeho plástev, nebo nevím, co z něj bude padat, tak z toho se bude moct udělat brnění na psa, no. Takže to by bylo asi víceméně celý moje video a doufám, že se vám to líbilo, takže dejte like a tady tyhle ty věci budou v 1.21, takže čau.